to jsou vlastně věci, které ty firmy dřív měnit nemusely. A tyhle vlivy, včetně té práce na dálku, jiného způsobu řízení firm, to je vlastně kulturní proměna toho režimu, jak spolupracujeme. Je to mnohem pružnější, ale taky je to vlastně do určité míry míň jistý pro ty lidi, nevyznají se v tom zatím tolik. Určitě je to náročnější jako na pozornost, na energii, na nějakou domluvu a všechno kolem. Takže je to vlastně jako stresující pro všechny zúčastněné, i pro ty vítěze. Všichni jsme teď vlastně pod mnohem větším tlakem, co se spolupráce ve firmách jako týče.